Hurá, takže jdeme na to. První si dáme na lžičku z kořicu. No, není, ale jenom trošku. No co, ale to musí být vyrovnaný, jo? A z kořice, když jakmile se to dáte do držky, tak to vás úplně vysuší. A A tady máme... jak jsem viděl Gogomena, tak ten Nemám toho nějak moc? sesr. Tolik, jo? No. Dobré, no. Ty vole, já se bojím jak Já prase. taky. Já to budu flustat ven. Tahni provodu. Ne, já to budu flustat jakože, no, dobrý, ne, dělej no, si, dobrý. že... 3, 2, 1, jde. Vole, já to mám na hlavě. To pálí, ne? Jo! Ty jsi to nechal, co? Ale musí tak konec. A jo, no tak jo, a Kořici je za sebou. že teď jdeme na papriku. Ne, syru. Ne, papriku. Ne, to máme to za sebou, No protože... právě, Tak dáme si papriku. sladkou papriku. Však jo? Já taky. Hej ty vole, já jsem to zkoušela a je to docela jako lepší. Jo? Ale nevysuší ti to tolik, jak to. No právě, to je úplně takový Tolik, hej, dejte si trochu míň. Ne, to je právě, že No jo, nechci. Já se dám málo, já jsem Já měl si s tou nejvíc, já jsem hodila. měl nejvíc u skořice, tak já si dám nejméně. Já jsem měla taky úplně hodně uskořice, jako. Hej, nemám toho Teď ještě to hodně. tak jako to přijde, jo? Nemám toho ještě hodně. Ne, nemáš. Já si trochu skoupnu. No, trochu si skrznete. No tak to se jako přijde. No, tak to Ježiši. no, dej to tak, no, tak To je dobrý docela, jako. No, jestli Snad to- Takže jestli se někdo bude Dobré. chtít inspirovat, tak Zkuste, já. to zkuste. Ale A na do to komentářů k tomu Může být, jo, hej, videu nebuďte hlavně postav. napište, co chcete Takže- další za Takže- video. Ježišmarja. Jedna, teď! Jo, to je dobrý! Já to mám úplně, já to nevím, spolklo. To je hnus. Ty vole, pomoc! Já to tady půjdu. Ne, ne, Ty vole, já se udusím! Ty vole, to je srčka. Fuj. A mě to zaslepilo zas. Já to potom vystříhám, to ne. Ty to umíš? Ne, asi. Tak ne, no. Můžu si umýt ruky, já to mám zalepený od šťávy, levou ruku. No, tak běž. A kde? Já vím, že to Já ne. nevím. Ty vole, ty to furt natečíš.